Firma Maxikus vznikla v Nizozemsku před více než 30 lety. Je proslulá zejména promyšlenými a bezpečnými dětskými autosedačkami, vyrábí ale také kočárky, které dosahují stejných kvalit. Produkty této značky se mohou pyšnit kladnými recenzemi zákazníků a také řadou ocenění nezávislých spotřebitelských organizací. Autosedačka Maxikosy AxisFix je určena pro děti od 61 do 105 cm, tedy přibližně od 4 měsíců do 4 let. Je konstruovaná podle nejnovějších bezpečnostních standardů iSize a lze ji snadno přizpůsobit vzrůstu dítěte, aby bylo zachováno maximální pohodlí po celou dobu. Sedačka AxisFix splňuje standard iSize a upevňuje se pomocí systému ISOFIX. Po správném upevnění jsou vidět zelené značky. Dále se upevní pomocí pásu Top Tether, který uchytíte na zadní straně sedadla. Sedačka může být orientována proti směru jízdy pro děti až do 87 cm, tedy přibližně do 2 let. Umístění proti směru jízdy zvyšuje bezpečí. Když dítě povyroste, sedačku můžete otočit po směru jízdy a dále ji používat až do výšky 105 cm, tedy přibližně do 4 let věku dítěte. Bezpečnostní pásy jsou polstrované pro větší komfort a po stisknutí tlačítka je můžete podle potřeby povolit. Lze je zavěsit na háčky, což usnadňuje manipulaci s dítětem, protože nikde nepřekáží. Pásy utáhnete pouhým zatáhnutím za pokru. Výšku ramenních pásů lze nastavit jedním pohybem spolu s opěrkou hlavičky. Pohodlné sezení dítěti i při dlouhých cestách zaručuje měkké čalounění. Autosedačku AxisFix lze nastavit do 4 poloh na sezení či ležení. K této sedačce můžete dokoupit komfortní novorozeneckou vložku, která je přizpůsobí pro malá miminka nebo letní potah. Maxikosy AxisFix je autosedačkou, která splní jak ty nejvyšší bezpečnostní požadavky, tak požadavky na pohodlí a snadné použití. Oceňujeme splnění standardů iSize, možnost otáčení o 360 stupňů a také kompaktní provedení, díky kterému se vejde i do menších aut.